skoro třetí kolo něčeho. Nechceš zabít, vole. Ale to bylo ty, vole, já nevím, ty si tam dát, vole. Jsi Trau, no. Ty vole, to bez seškrobík. Budeš mi vrát? Já to se fakt pobliju, to je skořice, ale to citron, Se kleperu. To nedělej to. Já to ale nechci, vole, mě se kleperu. Jdem. Na zdraví. No to jo. Ta skořice na tom byla. Oh. Ty vole, děláme to s tou skořicí v tom řešit dobře, víš co? Vaří se to v tom. Vaří se tak svým. V obě, co ten banán. Tyhle, ty máš tak nějakou pilu z pistoli. Tvé furt jsem tak dělá utíkáš, vole. Jo. Když dáme ještě jednu. Ještě jedno. Nějak ti to chutná. Nechutná, víš, já to chci vyplit, to je tak špatně. Umáč. Jsem já vodu, ale to nestoupat blbě. Ej, ty vole, to bylo umyla. Dneska jsem ten koberec umyla, vole. Kekel. And the schluss, goodbye. Víš, to se zaseklo kolem tebe. Zas kvůli mě, jo. Co máš? Všechno kolem tebe, vole.